Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry Resident Evil 7. Minulá epizoda byla extrémně nabitá a proto se ji pokusím zhrnout v několika krátkých bodech. Za prvé, pokusili jsme se zdrhnout skrz půdu, to se nepovedlo. Za druhé, pokusili jsme se zdrhnout z večeře, to se povedlo. Za třetí, navštívil nás policajt, který je teďka mrtvej, protože ho Jack zabil. S Jackem jsme se porovali v garáži, dostali jsme se do main hall a teďka se snažíme dostat skrz hlavní dveře pryč z baráku, ale potřebujeme 3 psí hlavy. 2 psí hlavy už máme, každopádně potřebujeme 3. psí hlavu, která se nachází tady v tomhle tom sklepě hrůzy, ty vole. A nevím, jestli si mi tam úplně chce, ale budem tam muset jít, protože řeknu vám, ty vole, tady tenhle ten sklep, tady tahle část hry je asi nejtěžší z celé hry prostě, protože vemte si, že vy máte jenom prostě nožík a skurvenou pistolku a to je všechno a než získáte broku, tak je to kurva těžký, jo, ale snad to nějak zvládnem. A potom jsme vlastně ještě našli v minulé epizodě další kazetu, tentokrát od Mii. A tu bychom dneska měli taky zhlídnout, ale uvidíme, jak nám to půjde. Každopádně teďka jdeme ty vole do sklepu hrůzy. Tak jo. A tady už to kurva začíná, ty vole, všecko porostly tady tou černou sračkou. Jako já bych vám strašně moc rád řekl, co ta černá sračka je, ale z důvodu spoilerů nemůžu. Každopádně jdeme dál. Jdeme dál. Ty píčo, ty vole, jsem se tě lekl. Já a i když vím, že tady ten zmrt bude, tak já se ho vždycky leknu do píči. Dobrý, je po něm. Teďka by se měl objevit za mnou. Ne, zatím tu není. Výborně. To je velice dobře, že tu není. A už ho slyším, toho parchanta, kurva. Co je tady? Zavřeno z druhé strany. A tady? Ne, tady nechci jít. Tady vím, co je, na to potřebuji broku. Nic, otevřen to tady. Tak. Musíme si dát kurevský pozor, ty vole. Dobrý, zatím žádnej kokot. Tak. Tady rozbijeme bedničku, náboje, výborně. Tady rozbijeme další bedničku. Další náboje, výborně. Dej mi tu zbraň. Kurva, jít ne. Dobrý. Tady bychom si to mohli odemknout. Kde to odemknout? Ne, je to... Jo, odemkli jsme to, super. Odemkli jsme to. Paráda. Tak. A tady máme... Tady máme škorpioní klíč, ten se kurevsky hodí a my teďka teoreticky bychom už mohli jít i pro tu broku. Jakmile máme škorpioní klíč, ale na to já ještě... Asi ty vole mrdám. Lockpick, nice! Co máme tady? Treasure photo. A to je jak jsem říkal v té minulé epizodě, ty vole tam... Tam v tom krbu máme nějaký treasure. Nějaký vylepšeníčko na Ethana. A co máme tady? Jo, chemfluidík. Nádhera. Tak a tady jdu kde, kurva? Tady náboje. Psychostimulanty a ty už nemůžu vzít a tady stejně potřebuju hadí klíč, takže... Ty si vezdeme, až bude mě ten hadí klíč, přece jenom už jen ty psychostimulanty mám a já stejně moc ty psychostimulanty jako nevyužívám, takže tak. Nikdy se nebyl nějaký týpek, co by si dával psychostimulanty, aby našel itemy. Já jsem vždycky všecko radši proskoumával, jak nejlíp to šlo. Ty koko, ty vole. Ty si čurák, vole. Jako než se dozvíme pravý jméno tady těhle z těch černých zmrdů, tak jim budem říkat Venomové, OK? Oni se tak nějak jako Venomovi podobají, takže jo, budem jim říkat Venomové, než se dozvíme jejich pravý jméno. Tak a co je do píči tady, ty vole. Další Venom, ty vole, spíčenej. No pojď, kamaráde. Pár kulek do hlavy dostaneš, když se dokážu trefit. Jestli se teda dokážu trefit. A je po něm, výborně. Výborně. Tak, tady něco? Nic. Tady nic.
A tady bych měl být, ty vole? Ne. Já si myslel, že jsem tady už jako u východu ze z toho sklepa, ale očividně nejsem. Očividně jako ne. Kurva, tady jsem došel. Tady je to zamčíno. Já jsem do píči za jakýsi ztracenej. Jo, tady. Tady musím jít. Tady vlezu z toho sklepa. Ne, tady nevlezu z toho sklepa. Tady zalezu ještě do jedné takové lokace. Jo, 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 už si to pamatuju, už si to pamatuju. Už si to pamatuju. Tak, co tady máme napsané? Lukas. Chytil jsem týpka, který se furt snažil utíct. Zavřel jsem mu do jedné incinerator. Takže nemůžu zdrnout. To je vlastně ta palírna, kterou tady za chvilku uvidíme nalevo. Vytáhni ho, až bude ready. Víš, jak otevřít dveře, ne? Pamatuj si. Třetí a tam, kde je otisk. Do you want with this girl? Co? Jo, dělej si, co chceš s touhle borkou, jasný. Já jsem si to nějak v hlavě, tyhle, nedokázal přelouskat, ale už víme. Tak, každopádně, když zalezeme sem, tak tady je Strongheim Fluid a ten kurva vzít nemůžu. Ty zmrde, vole, jeden vypíčenej, kde ses tady kurva vzal? Já si tady v klidu lootuju, vole, a ty, vole, mě tady zase budeš otravovat. Dobrý, je po něm, pohodička. No, máme tady toho jak namrdáno, můžu něco vycraftit? Já bych mohl něco vycraftit, ty vole. Tuhle fotku už můžeme teoreticky smazat, protože už víme, kde to je, takže ji hodím úplně do prdele, a je mi k hovnu. Furt máme tu kazetu u sebe, pak máme ten lockpick, ten klíč, ten je dost důležitý, ten klíč, a jedno herbisko. Tak já si vycraftím normálně další léčení, proč kurva ne? Vezmeme si gunpowder. A pak si vezmeme tady ten strong chem fluid, který je tady na zemi. Tak, výborně. A co my teda musíme udělat je, že otevřeme třetí a kde je otisk. Já si myslím, že, ale ty vole, ono stačilo otevřít vždycky tohle, pokud si dobře pamatuju. Ne? Tak si to pamatuju špatně. Tak počkej, tak tady je otisk na třetím. Tady je otisk. A ještě tady, že by. Yes, to bylo ono. Můžeme otevřít i ty další, teoreticky, že? Jestli se tam něco nenachází, ale to si úplně nemyslím. Dobrý, tady dál nic není. Tak, tady to odemknem, tady bude zmrt. Ty vole, to už je silnější zmrdeček. Ty vole, rychle do něho střílet, než se ten parchan zpamatuje. Rychle do něho pálit, než se zpamatuje. Do píči, hýlec. Potřebuju hýlec 100% a přebití potřebuju. Ty vole, eat ne, ale ty se hýluješ jak malá sračka, do píči. Kurva, dobrý, je po něm. Tak, a tady jsme potřebovali klíček v podstatě, a to bylo tak všechno. Dobré, já mrsnu na mapku a my potřebujeme se dostat ven. Takže my jsme v téhleté místnosti, tady jsou, co je kurva tady, já si to potřebuji trochu v tom zorientovat. Jo, tohle to jsou ty schody, které vedou ven z toho sklepa. My teďka z toho sklepa chceme jít ven. Takže my se v podstatě musíme dostat... těmhle s těm schodům, pokud to dobře chápu. Takže stačí vyjít tady a jít dozadu. Kurva, mám jakousi rimu, ty vole, pofrknu si, doufám, že vám to nebude vadit. Ty vole, no, tak jsem zachrochtal, nádhera. Můžete být, vole, spokojení z mojho chrochtání. Jdu dobře? Jo, jdu dobře, výborně. Tak, v momentální chvíli by se tu žádní venomové nacházet neměli. A tady, jo, tady jdu nahoru, výborně. Výborně. Tak. Vlezeme tady do bedničky. No, vlastně ještě nevlezeme, já si ještě otevřu lockpickem tady tuhle tu věc. Tady tenhle ten šuplíček.
Tak, co máme vevnitř? Náboje, výborně, výborně, výborně. Tady už jsem to bral, myslím, v minulé epizodě, že? Co je tady? Dear Courtney, drahá Courtney, tíhle bastardi mě hledají, ale možná tohle mi dá čas, šanci na útěk. Maybe this give, jo, tohle dá tobě šanci na útěk, jasný. Abys utekla, musíš najít ty hlavy psi, jasný. Viděl jsem jednu v pokoji ve sklepě, ve mí. Je to klíč od tady a pryč, jasný. Takže to už je to, co my vidíme vlastně, takže pohodička. Tak, otevřeme bedničku. A co my teďka chceme udělat, je to, že my si chceme vytvořit... Chceme silný náboj do pistole, ale tak proč ne, můžeme si vytvořit silný náboj do pistole. Tak, headbeak si necháme. Toto je co? To jsou náboje do broky, ty taky zatím... I když vlastně ty náboje do broky budem teďka potřebovat, ale ještě ne úplně tak teďka, takže ty si dám do piče. A co my teďka uděláme je to, že půjdeme navštívit opět Jackieho. Trochu si dáme, vole, honíčku a potom vlastně půjdeme pro tu broku, na kterou potřebujeme vlastně tu rozbitou broku, aby nás to pustilo tam. To se vám neukazoval, ale řeknu vám to takhle divně. Ale ještě nejdřív zajdeme sem a potom vlastně potřebujeme si pustit tu, víte co, tu kazetu. Takže dáme si tady vylepšení, steroidy, jo. Takže budeme mít větší svaly po nich, vole, a větší zdraví. A tenhle ten efekt trvá na pořád, takže si to pichnem. Kurva, ale jít nepichni si to. Tak. Větší zdraví, nádhera. A teďka jdeme nahoru. Ne nahoru, kurva, co to za zmelu. Prostě jdeme tady skrz tu hnusnou sračku černou. A jdem si odemknout tady ty dveře. Odemykaj. Okamžitě jak to odemknem, tak nám tu vyleze tyhle Jackie. Tady některýma dveřma, nevím kterýma, ale vyleze, vím to. Protože týpek už nás tady chce prohánět. Samozřejmě, jak jinak. Ale já si jdu tyhle pro broku. Mě nic nezastaví, ty pičo. Ty kokote, vole, pojebanej zmrde, vole. Pojebanej, vyčuranej, canko. Hnětlá. Možu? Jo, pustíme kazetu, haha. Ojebávka, Jackie, ojebávka, pouštím kazetu, nemáš šanci mě chytit, zdar. Jako, sorry dámy a pánové, že v téhleté let's play série jsem takový jako trochu sprostější, jo, ale ono to jako úplně nejde, ono nejde se tak nějak, jak to říct, mírnit, protože když vás překvapí tady nějaký Venom, vole, nějaký Jack, teďka, vole, tady za Miu půjdeme, no, to bych zaspoileroval do jednoho takového baráku. Tak, jo. A Margarit, nazdar. Prostě jednoduše, v téhle té kazetě budeme zdrát před Margarit. Tak jo, takže zdrháme. Zdráme prostě do píče. Tohle je takovej... muší baráček, protože tady jsou všude takové muší, vole, kokony, nebo jak se tomu říká. Ale tady ještě teďka asi nebudou, to budou tady až zajít, ne? Vidíte, tady tyhle z ty hovna, tak z toho budou lítat muchy. Až tu budem zajít, ne? Je, ona vleze tady, má ta děvka. Musíme se tady schovat a počkat, než ona vleze do těch dveří. Jo, však už jsme schovaní, kurva mi jo. Ona by neměla jít teda sem, ona by měla jít do tam těch dveří, které byly zamčený. A jestli půjde sem, tak jsme pěkně v píči a opakujeme, vole, misi. Což se mi teda nechce. Jo, dobrý, šla tam. Nádhera. My teďka si nejsem úplně jistý, jestli musíme počkat, až ona vyleze zase tam pryč, anebo jestli tam můžeme teďka už rovnou jít.
Já tam zkusím jít. Ty kokot! Já jsem se zas lekl do prdele. Já jsem se zas lekl. No dobré. You failed, náš první fail. Takže nesmíme tam jít, nesmíme tam jít. Dobrý. Co jsem taky čekal, ty vole. Co jsem taky čekal, kurva. A teďka zas nevím, kde jsem, kurva, do prdele. Jo, tady jsou ty dveře, jasný. Ona přijde tady má. Takže musíme zalíst tu. Dobré, takže ona tam prostě a jednoduše zaleze. A musíme potom zase počkat, než ta kráva vyleze. Takže si poslechneme znovu tady tuhle tu sračku, co ona říká. Vidíte, jak má tu lampičku a lítá jí kolem vole toho ty můdy, nebo co to je? No, máme se na co těšit. Co vy, kurva, já se mám na co těšit, protože já to budu hrát, ne? Vy si budete čumět a smát se mi až dodu toho popcorn. Dobrý, zase zalezla do těch dveří a teďka jediný, co mi musí udělat, je prostě počkat, než ona vyleze. Protože my přesně do těch dveří, kam ona vešla, potřebuje mít. Takže jako nevím, jestli je teďka naskriptovaný, že ona tam nějakou dobu jako bude v těch dveřích, nebo jestli mám jako něco udělat, ale vím, že prostě do těchhle z těch dveří musíme jít. Což je píčovina, aby jsme šli jako tady, protože tady jsme přece jenom přišli a ono už je to aj zamčený. Takže musíme prostě počkat, než ta kráva vyleze. Představte si, že se díváte tyhle na video, jak vaše ženská zdrhá vole před manželkou psychopata, který vám právě dýchá vole za prdelou s lopatou u hlavy. Už je do prdele? Dobrý, dámy a pánové, já tam jdu zkusit jít. Jestli to teďka failnu, tak bude střih. Jestli to nefailnu, tak jsem dobrý. Ne, je tam, do piči! Dobrý, střihnem to. Dobré, dámy a pánové, zkusíme jinou taktiku, zkusíme do těchto těch dveří, kam ona vylezla. Já se ty vole sám ale divím, já se fakt sám divím, že jsem z toho tak posranej. Protože tohle fakt jako, nevím úplně, nepamatuju si, že bych byl z toho tak posranej. Nice. A my musíme, kde je ta děvka? Tady. Ona poleze sem, ta svině. Ne, tak dobrý ty vole, já jsem akorát kretén, my jsme měli jít normálně do těchhle z těch dveří. Ale já dement. Jsem kurva, chtěl jít do tam těch a nevím proč. Nevím proč jsem měl zafixovaný, že mám jít do tam těch. Dobrý, teďka to zkusím přeběhnout. Nevidí mě? Dobrý, nevidí mě. Tak, furt tam čumí ta děvka. Dobrý, už můžu jít tady. A počkat tu na ňu. Ne, nedívej se do toho okna, já tady nejsem. Ona si tady pěkně prohlídne, my bychom měli být tady za tímhle s tím odpadkáčem úplně v bezpečí. Co? Jak? Dobré, ale jsme zase zpátky tady. Takže teoreticky bych to ani nemusel stříhat, ty vole. Už jsem to chtěl stříhnout, ale nemusel bych to stříhat. Dobré, tak já zkusím počkat tady, ale já jsem měl ty vole zafixovaný v hlavě, že ona právě tam, kam jsem já zalezl, tak ona by tam jako neměla jít. Ale kurva do prdele. Tak zkusíme být tady. Chceme prcát s Ethanem, ha. Ukáž, kde je?
Tady. Tak uvidíme, jestli poleze sem nebo ne. Uvidíme, jestli poleze sem nebo ne. Protože tam mě našla. Takže jako teoreticky tady by mě neměla najít, protože předtím šla automaticky tam. Ale jestli ta svině půjde tady, ty vole. Nechoď sem, kurva, nechoď sem. Ne, ona jde sem. Do píči. Ona mě hnedka uvidí. Ona má, vole, svoje můry, který mě, vole, odhalí na 5 kilometrů daleko. Ale nechápu, jak mě za tím košem mohla vidět, jako. Fakt jako mi to nedochází. Fakt jako mi to nedochází, jak mě za tím košem mohla vidět. Běž už do hajzlu, ty vole, Margarito pojebaná. No, dobrý. Já vím, že mě nakrmí, že vole, nakrmíš mnou tvoje děti, vole, čímž pravděpodobně myslí ty svoje můry, co lítají kolem té lampy, ale... V pohodě. Už leze do prdele? Jo, ona už je do píči. Nice. Dobré, já jdu tady, ještě se budu podívat tady, ale tady je asi pěkný hovno. Jinak, tady tahle věcička, kterou jsme našli tady, je část plamenometu, kterou budeme v následujících epizodách náramně používat. A my teďka musíme postavit pavoučka. Tak. Tohle je se mnou taky trochu na deal, protože tady tyhle pavouci mi moc nendou. Tady tyhle světelný show. Ukáž, ještě. Teď, yes, máme to. Ono, jak já to mám na tu jednoduchou obtížnost, tak by to mělo být i jednodušší tady. Dělání těchto z těch stínových věcí. Tak, a musíme prolíst tady. Musíme prolíst tady. Jenom les. Dneska jako celkem jumpscary, ty vole. Ani sám jsem si jako neříkal, že ty vole, budu z toho takhle posraný. Fakt jsem si ty vole myslel, že to budu mít celkem na háku. Ano, ty děvko jedna pojebaná, ty vole. Já? Co se mnou? Já nechci ničí dárek, vy tady furt valíte něco o nějakým dárku, ale já mám ty vaše dárky celkem v prdeli, vole, já se chci akorát dostat s tadyma pryč. No běž, tak, pomaličku. Tak. Co nemám vidět, že mě milujete? Zalez tam do těch dveří do prdela, ať už se tady můžu porozhlídnout. Ona jde zpátky, ta děvka. Ona jde zpátky. Dobrý. Tady je díra. Jdeme do díry. V díře je vždycky bezpečno. Tak. Ta čupka. A hele, tady jsem já a ta holčička. Ta jejich třetí dceruška. No, ty máš ale hnusný ksicht. Ty vole, jak teďka začala bzučet ta kamera, tak si mi aj nějak v OBSku sekl mikrák, vole. Nevím, jestli to je nějaký efekt té hry, ale do píči, co to kurva bylo, vole. Co to kurva bylo, nestojí za mnou Jackie náhodou, ty vole, v reálném světě. Jako vím, že teďka zajít na vole, mi bude dýchat pěkně jako za krk, ale doufám, že v reálu ne. Každopádně kazetu máme schlídlou. Takže udělal jsem to, co jsem slíbil v minulé epizodě a teďka, ty píčo, co to je, co za lagy? To je co za lagy, kurva? Co to je? Co se děje? Kurva, já mám tak 5 FPS do píči.
No tak dámy a pánové, já vám to teďka tady asi střihnu a dám vám to zpátky, až se ta hra zpamatuje trochu. Dobré, musel jsem restartnout OBS, ale už by to mělo jet všechno jak má. Tak a my se potřebujeme dostat tady. A Jackie vypadá to, že z nějakého důvodu jako někam zmizel, takže já rychle používám ten klíč, než zase přileze a jdu si pro to, pro co chci já. Takže vles tady jít ne, schovej se tu. Máme tu samozřejmě chemfluid, pak náboje, pak nějaký dopis. Ale tenhle ten si číst nebudeme, ten si přečteme až potom, protože Jackie on tady chodí a představte si nebo ne, vy pokud vlastně čtete ten dopis, tak vy prostě a jednoduše jakoby to nemáte stoplý, jo. Vy to máte normálně v herním režimu, takže tady nebudeme nic číst. Ono jako teoreticky, když já si dám inventář, budu to tam mět? Ne, tady je to udělaný takhle debilně, kurva. Kurva, jak já to udělám? Tak budem počkat, než někdo jde. Drahý pane Bakere, teda paní Bakerová, jak jste se cítila v poslední době? Byla to dlouhá doba, než jste přišla na kontrolu. Píšu vám tady tenhle ten dopis, protože jsem dokončil váš rentgen. A tyhle ty černý oblasti in your cranium are fungus-like, to nevím co znamená, that seems to be related to mold. Mold je ty vole vlastně to černý, co tady všude roste, takže už tomu můžeme říkat mold, dobrý, nice. Jo, takže má v sobě ten mold, tu černou sračku, která tady všude roste po baráku. Ty halucinace a zvuky, co slyšíte, jsou kvůli tady těmhle ctěm, kvůli tady té černé sračce, co máte v sobě. Vypadá to, že máte parazita, musí být okamžitě odstraněn, než bude příliš pozdě. Nechci vás nějak strašit, ale je to jako velmi seriózní. Prosím, přijďte do nemocnice co nejdřív, jak to půjde, jako váš doktor vám to silně doporučuji. Jasný, tady tyhle ty náboje si ale vzít do prdela nemůžem. Kazetu můžu smazat. Já, kazeta nejde smazat? Kurva. No, tak nebude mě dva náboje do broky. Co nadělám, a chem fluid. Dobrý. Vyglidnem zase Jackieho opět. Jak se tady maleze pryč? Tady tohle s tou uličkou. Jo, tady tohle s tou uličkou. Já potřebuji tady se teďka dostat. A tam byl ještě ten jeden dopis. No a ten vám v podstatě můžu taky přečíst, páč stejně se tam budeme vracet ještě pro ty náboje. Jo, takže to je v pohodě. Tak, zalezem tu. Dáme si věci do inventáře. Do toho velkého inventáře. Tak, co my nepotřebujeme teďka? Momentálně nepotřebujeme to ten klíč taky nepotřebujeme, kazetu už taky nepotřebujeme. A herbík si teďka taky brát nebudem. Dobré, to by měl být teďka dostatek místa. A co my teďka uděláme? V podstatě zase tam lezeme zpátky do Jackova brlohu a půjdeme zde a tady nás čeká ta naše broka, o které jsem vám vyprávěl. Takže vezmeme, dáme tady tu rozbitou a půjdeme zpátky si tam pro ty náboje. Ale beru pistolku, protože ono je teďka celkem zbytečný tu broku mít, když do ní náboje nemáme. Tak půjdeme zde. Tyhle, ten Jack teďka někam zmizel, kurva, já vůbec nevím kam. A vezmeme si náboje do broky. Pak tady byl ten chemfluid, kde byl ten chemfluid, tady, ne? Kde byl ten chemfluid? Nebo já už jsem ho vzal? Kurva, kde byl? A můžeme si přečíst tady ten dopis. I'm tired of chasing all these shitheads around the yard. Jasný, takže se snaží chytit všechny tyhle ty uprchlíky
okolo baráku, tam je napsaný around the yard, takže na dvoře. Příště, až naši hosté zdrhnou, tak schovej ty, se budou pokoušet zdrhnout, tak schovej ty hlavy. Jasný, ty psí hlavy, kterými hantíme. Jasný, jedny do living roomu, do těch hodin, pak jedny do toho booku, vlastně do té knížky a jedny do toho basementu, takže do sklepa. Ale mě zaráží ty vole, že já tu nikde nevidím ten chemfluid, kurva. Ale byl tu, že jo, nejsem já dement. Byl tu ten chem, jo, ne, to je krabica. Tak já už jsem ho vzal, že bych ho už vzal, ten chemfluid. Nevím, ty vole. Asi mě šálí paměť. No nic, sedem na chemfluid. Chemfluidu bude ještě hodně. Života, vole. Eat nova už tolik ne a šanci zdrhnout už taky ne. Takže my teďka pádíme v podstatě zpátky do té save roomky. A co chceme dělat v save roomce? Jo, zase si nahodit zpátky věci, které potřebujeme. Zase si zpátky nahodit věci, které my potřebujeme. A dámy a pánové, ať se vám to líbí nebo ne, já už tady dneska budu asi muset utnout, protože když bych potom v tom sklepě šel dál, tak já už bych vlastně neměl šanci to savenout, takže já to budu muset utnout tady. Už. No nic, tohle si... Ale já mám u sebe jakýsi chemfluid, tak já jsem ho asi vážně vzal. Tohle budem potřebovat taky, ten klíč. Ten škorpioní klíč, tyhle nevím, jestli budem potřebovat. Bude tam ještě potřeba ten škorpioní klíč? Já se podívám. Tady je co za klíč. To mi asi neukáže, co to chce za klíč, ale tohle to je, myslím... Tohle to by měl být... Počkej, laundry room. Tohle je save roomka, jasný. Garáž, to je zamčená teďka. Jo, jasný, tady to vede do té main hallky. A já potřebuji jít důle do sklepení C-čkem, kde je C-čko do píči tady. A je tu někde potřeba klíč, workshop, ale jako nikde jinde tu nevidím, že by to byl potřeba klíč. Takže já si ten klíč nechám tam asi. Jop, já si ten klíč nechám tam. A v příští epizodě teda dokončíme sklep. A už pravděpodobně se aj dostaneme ven z baráku. Každopádně tady to dneska už teda ukončíme. Nevím vůbec, jak dlouhá bude tady tato epizoda, protože tam při té kazetě budu asi hodně stříhat. Takže tak, každopádně minimálně půl hoďky by to mělo být. Já budu samozřejmě moc rád, dámy a pánové, za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videjka, když okomentujete tohle videjko. V příští epizodě zeberem tu poslední hlavu a zdrhneme s tadyma do prdele na další level. A mě nezbývá říct nic jinšího, než že vám děkuju za to, že sledujete a za to, že jsem rád, že sledujete. A jo, díky a zdarec.